Krásné ráno, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Jedna z velmi důležitých zpráv je ta, že zhruba třetina firem v České republice nebude mít na zaplacení elektrické energie, což včera potvrdil i šéf jedné z největších mlékárenských společností u nás, Madety, a ten prohlásil, že v lednu už nezaplatí elektřinu. I když má tržby vyšší, než měl minulý rok, a zdražil například jeho české máslo, stojí 67 korun v průměru, to je šílený, tak přesto se ocitl v červených číslech, to znamená v záporných číslech tento měsíc, a minulý rok měl kladný hospodářský výsledek, zhruba nějakých 311 milionů zisku, a teďkon, když to propočítával, tak skončí ve velké ztrátě a nebude mít na úhradu elektrické energie. Síkela na to zareagoval tak, že to je vlastně jako v pohodě a že aspoň je hlad po nových zaměstnancích. Po třetině, pane ministře, jako vy jste perla, teda musím říct. Další zpráva, velmi důležitá, je ta, že hnutí ANO se pokusí vyvolat nedůvěru vládě, potřebuje k tomu minimálně podpisy 50 poslankyň a poslanců dohromady, má jich 72, takže to nebude problém, ale problém podle mého názoru je v načasování. Měli by počkat poté, co dostane vládní pětikoalice totální klepec v komunálních volbách, přijde o mnohé magistráty, to je bez debat, a některé vládní strany, jako jsou například Piráti, tak ti podle mě ztratí nejvíce. A zrovna Piráti, kteří ovšem hlasují jako dříve komunisté, tak ti chtějí teďkon udělat vnitrostranické hlasování o tom, jak se zachovat v kauze Mlejnek. Protože vlastně to je i ta kauza, která konečně dohnala opozici k tomu, aby se pokusila o vyslovení nedůvěře vládě. Těch vyslovení v minulosti bylo zhruba 16, pokud se nepletu, z toho jednou se to povedlo, a to bylo právě během předsednictví naší země Evropské unii. Bylo to po průšvizích našeho předsedy vlády Topolánka, Toskánsko, nahatý na jachtě a tak dále. Všichni si to pamatujeme. A tehdy se to povedlo. Bylo by fajn, kdyby se to povedlo i teď, ale troufám si tvrdit, že špatné je to načasování. Jinak, vážení přátelé, chtěl bych vám moc poděkovat za vaši podporu kanálu. Začíná to se dostávat tam, kde už by se to blížilo mé představě trošičku. A aby to bylo možné, abych se vám mohl takhle věnovat. Za to vám moc děkuju, to jsem opravdu nečekal. A zároveň bych chtěl moc poděkovat za podporu regionálnímu rozvojovému fondu, protože zrovna včera jsme dostali opravdu významný dar a chtěl bych za to panu Malýmu tady osobně moc poděkovat. Byl jsem z toho překvapen, protože se mi dlouho nestalo, abychom dostali do fondu takhle velký dar. Přátelé, není to s náma vůbec špatné. Myslím si, že to společně všichni zvládneme, ale musíme držet za jeden pro vás proti této prohnilé vládě. Mějte krásný den, přátelé.